No tak kurva jak? Uděláme kšeft nebo jak? Ale mě to nezajímá, kde Tereza. Na to cít jako. Ale ona šla se mnou pro pivo. Jo, dobrý, já nevím, kdo se žil. Už teďka platí má dana. A kde přijdete třeba? Dobrý, tak když ukejte, volá přijďte. Dobrý, den. Vy si pizza? A kdo to byl jako, já nevím, kdo to byl.